A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je milá kolegyně herečka Barbora Hrzánová. Barbora Hrzánová, několikanásobně vyznamenaná herečka, všema možnýma vyznamenáním, ale hlavně taky těma tradičníma hereckýma, jako je Thálie. Čet jsem teďko v rámci informací o vás, že vy jste dostala asi třikrát Thálii, ale vlastně vám ji dali jenom jednou, protože... Ne, jenom jednou Thálii jsem dostala. Ale tu jste nedostala, to jste se nějak dozvěděla, nebo ne, jak to bylo? Dostala, ne, tu jste dostala, to je ta slavná Thálie, co byl malér. No. Ale Radoka jste dostala, že jo? No a toho jsem nedostala. Toho jste nedostala právě. Toho neměli tenkrát ještě. Toho jako oni neměli figurku? Neměli figurku, ani placičku, nic neměli prostě nějak... No a u vás je zajímavý ten příběh vlastně a úspěch s tou hrou Hrdý Buděs, že jo? Zajímavý je i tím, že vy jste vlastně to šla na zkoušet do Příbramy, ano. Tam to vzniklo, ano. Což byl zajímavý herecký počin, tady z Pražské divadlo, zábradlí a podobně, odskočit si do Příbramy, ale správně herec má jít za tím, co ho baví. No a přišel ohromný úspěch té hry, ale taky s tím přišli trošku maléry. Ale my bychom si tady dali takovou malou ukázku. Možná ještě než si ji pustíme, byste mohla stručně vysvětlit. Vy tam hrajete malou holku vlastně. Ano, já hraju Helenku Součkovou, která chodí do druhé a posléze do třetí třídy a vyrůstá v době Husákově, což stejně jako moje dětství je stejný jako dětství Helenky Součkový a má takový problémy se svojí pravdomluvností a no, takovou přímostí. Takovou přímostí. My tady máme určitou ukázku, s který myslím to divákům celkem dojde. Bylo na záchodě napsáno. Na kostele zvoní zvon, seru, sereš, sere on. Na mou věru, jak tak seru, tak mi přišlo na mysl, jak sral kníže Přemysl. A pod kým bylo napsáno, horší nežli Rusák, je ten čůra Rusák. No tak to je taková ukázka tý. A pod kým bylo napsáno, dělej mi to ze zadu. No. Tomu jsem nerozuměla. Je to taková... Dala jsem se u večeře kačenky, co by to jako mohlo znamenat? Kačenka celá zrudla, zakuckala se a řekla, že taky ale vůbec neví, co by to mohlo znamenat. Je to taková ukázka, že to je velmi přímočarý. Ano, ano. Ale na druhou stranu, to není ten hlavní problém. Jako slavný problém s udělením ceny Thálie za tuhle hru, ten tu máme naštěstí taky. Tak bychom si ho připomněli. Cena Thálie za rok 2003 byla udělena Barboře Hrzánové. Barbora Hrzánová přebírá Thálii 2003. No a teď to přijde, že jo? Děkuji, riskujete. Já moc krát děkuji, to se tak jako vždycky říká, ale já opravdu děkuji všem lidem ze zákulisí. Ještě jsem velice teda strašně šťastná, že tohle představení hraju, poněvadž říkat na veřejnosti, že Rusáci a komunisti jsou svině, akorát to nesmí říkat. To je takový blaho po těch letech. No, to nám stačí. No a tohle blaho skončilo tím, že na vás podali hned žalobu, ano, že ano, jo? Ano, trestní oznámení. Hned trestní oznámení. Ano, za hanobení rasy a národa. Hanobení, ano, když je to ano. Citace ze hry ano. A vy jste tady, ano. Jak si komentovala dialog, který máte. Jako, no, který to je rok? To je rok 2003. 2003, no, tak to máme dneska 9 let a myslím si, že by se odehrálo něco podobného, kdybyste tam přišla. No, buchví po tomhle pořadu, pane Krausi, uvidíme, no. No, co pak po tomhle pořadu? Po těch volbách možná. Ne, ale tak mě to fascinovalo už tenkrát a vím, že jeden z mála lidí, kdo se k tomu postavil, jak si čelem byl ministr Dostal, který řekl, že snad se tady nebudeme soudit za výroky ano. Z uměleckých děl, že jo. Ale pro vás to mělo i v osobním životě dopad, že jo?
No tak... Jako potřebovali vás anonymy? Tak ano, to ano. Anonymy chodili a oni chodí do teďka v takových vlnách, já už to poznám podle toho rukopisu a podle toho, že většinou jsou adresovaní z Ostravy, což teda není vlastně vůbec pravda, protože já si myslím, že vždycky ta parta, tato, že má takovou tu schůzku svojí a tam si rozdělí úkoly. Jo, jo. Takový, jak budou škodit. A pak si řeknou, z jakých adres budou škodit. Rozesílat. A samozřejmě, protože já do Ostravy jezdím tak třikrát, čtyřikrát do roka tady s tím představením. Jo. A v Ostravě je jedno z nejlepších publik, který no vůbec je, celý republiky. Ano. Takže z Ostravy to nebude samozřejmě. No, tak oni někoho pošlou s tím do Ostravy, aby to aby tam poslal. Ale ustalo to trošku za ty roky? Ustalo. Jo, tak uvidíme teďka, říkám, ono to má takový vlny, no. Vždycky už si říkám, že už to je pryč a pak se to zase zvedne a už to zase jako běží. No, ale vy to pořád hrajete, bude se, ano, zaplať pánbu. A on vlastně má pokračování od stejné autorky. Ano, teď právě zkouším ten třetí díl, který se jmenuje Darda. Aha. A teda ta se zase Irena Douzková napsala a teď jsme právě s Arnoštem Goldflamem, tak už jsme na jevišti a aranžujeme v divadle Na Jezerce u Honzy Rušinského. Hele, jak byste se charakterizovala jako herecký typ? No, to já nevím. Jako na co si myslíte, že se dobře hodíte? No, já se báječně, to už vím, já se báječně hodím na všechny postavy, které nejsou lidmi. Já, jo? Ano, ano, ano. Já ráda hraju prostě postavy, které jsou neviditelné třeba. Oni existují samozřejmě, jo? Akorát už ty, my už je, a dospělí lidi už je nevidějí, ale to já hraju úplně nejradši. Když to nejsou lidi, tak cokoliv. Když to nejsou lidi? Když to nejsou lidi. A například teda? Například, no, ono bohužel teda na, jako na obraz většinou, jo, třeba na divadlo nebo na film, tak těch příležitostí je málo. No, ale já v rádiu dělám spoustu takových, já třeba jsem načetla ty Lichožrouty, ano. Pana Šrouta, kde je spousta takových postaviček, to já miluju. Nebo jsem třeba taky, teď jsem, já se pochlubím, já jsem dostala další cenu, já jsem byla druhá. Ne, tak vy každý rok dostáváte minimálně jednu. Ne, ale je to legrační. Já jsem byla druhá v soutěži v rádiu a neviditelný herec a bylo to za Lichožrouty a za roli Koza. Jsem dala kozu v rádiu. Pozor, ale vy na kozy jste trošku specialista. Jsem, ano, já jsem na kozy specialista. Můžete to vysvětlit tady divákům, jak jste specialistka na kozy? Ano, je to, náhody vlastně neexistují, ale já jsem teda jednu kozu dostala hrát v rádiu a... Takhle, to nemusí být těžký hrát kozu. To byste se divil, ona má svoji psychiku. Má svůj život. Jako ta koza, co jste vy samozřejmě, dostala. Samozřejmě, no tak já nemůžu povrchně jen tak jako, to já neumím. A kousek z té kozy? No, tak třeba to byl dialog mezi Libuškou Švorumovou a Pepou Somrem, ty hráli lidi teda. Jo? Oni hráli jako lidi. A já jsem byla jako Pepova koza. Hospodáře? Ano. Jo. Pan Somr byl takový hospodář a paní Švorumová byla taková trošku jako, trošku víla, taková trošku kouzelná babička. Mm-hmm. Jako. Já jsem byla koza, která byla taky trošku právě očarovaná pak tou Libuši Švormou. Aha. A teďka my jsme třeba měli, a takže oni takhle stáli u těch mikrofonů, já jsem stála mezi nima, oni vedli ten dialog realistický a já jsem do toho vyjadřovala své pocit, že třeba jsem viděla toho Pepu Somra jako koza a líbil se mi, že by to mohl být dobrý pro mě hospodář, tak jsem dělala Třeba. Dobře, ale jo? V rádiu. No, tak tam... No, ale poslouchejte, schválím si poslouchat. Nedívejte se na mě a poslouchejte. Potom jsem třeba měla, že jako on trošku mě škubnul za ten provaz. Co měla? Třeba. No to třeba. Jo, to odpovídá. Jo. No. Ale malinko tam nebylo to přiškrcení. No, to už je lepší. A takže to, takhle to běželo, no. No dobře, ale vy jste jak si s kozama ještě víc spojená. Ano, a další věc byla ta, že vyprávěla jsem teďka, byla jsem na festivalu Colors of Ostrava a vyprávěla... Colors of Ostrava. No, to znělo jako Kos of Ostrava. Ne, Colors of Ostrava, samozřejmě. A hráli jsme tam a předtím jsem měla besedu s diváky a paní se mě zeptala, paní Hrzánová, protože to bylo o prázdninách, jak tráví herci prázdniny divadelní. Mm-hmm. A já jsem říkala, to si vůbec nepřejte vědět, to už byste na nás nikdy v životě nepřišla. A ona říkala, proč pak? Já jsem říkala, takový idioty už byste nechtěla nikdy za peníze vidět. A ona říkala, tak mi to řekněte. Já jsem říkala, vedle sousedí koupili kozy, shodou okolností, a my sedíme s Radkem na zahradě, a jak sedíme a odpočíváme, tak už za chvilku nemluvíme a děláme Jste to chytli od sousedů. Jsme to chytli, ale to není všechno. Tam seděli moji kamarádi z takový protibetský organizace, jmenuje se to Most,
A ty za mnou přišli a říkali, my se vám strašně omlouváme, paní Hrzánová, ale už jsme to měli před tou besedou pro vás. My jsme vás chtěli požádat, protože jeho svatost Dalai Lama nás požádal, jestli bychom mohli vybírat na kozy pro Tibet peníze, sbírku udělat. A my jsme se rozhodli, že vy byste mohla být tou tváří, no to, když vás slyšeli, jak tváří si mečí, kozy pro Tibet, takže to jsou ty další kozy teda, no. Čili byste si tak jako zakozila život, ano, v podstatě. Ano, velice ráda. Ale tak můžete být rád, že mají vedle kozy, že jste vlastně mlčak, ale měli vlky, a nevím, co byste dělali. No. Ale na druhou stranu, a kozy pro Tibet, jako že Tibet schání kozy? Ano. Oni mají málo koz. No, protože tak jako situace je tam samozřejmě složitá a když máte stádo koz, tak přežijete, víte? Protože no je já to... ne. No, vy byste taky přežil. A jak jako? No tak chodíte pást, máte z nich srst, vyčesáváte je mlíko. Srst, no, jako? Vyčesáváte, no. Češete. Jako to, co vyčešu hřebenem si doma schovám, no, a pak si s tou udělám svetr, jo? No, no, to se musí... Já to taky neumím, samozřejmě. Jako, že si to dám jenom k sobě, ty chuchvalce? K sobě si dáte tak asi tři psadleny. No, a začnu šáličkou. No nebo jinak já bych těm kozám jenom říkal, jsem vajzlu, holky. Co vy? A oni mě. Já bych pak řekl, připomínáte mě Hrzánovou. Ale co ještě umíte, Báro? Co já ještě umím? Já mám výraznou práci očima umím. Výrazná práce ano, očima. Ano, ano. Jako, mám... že umíte přejet ze strany na stranu. No, tak to jako, že můžu tak jako různě, jako, tak jako to jsem... Ukažte. Někdy ho řekl pan profesor jo, takhle, Klem, to že máte mám výrazný ano. oči, že mám s nima pracovat, tak od té doby prostě na tom dělám. Jenom si dejte pozor, abyste si je neutrhla. Ale je to úžasný. No, co ještě máte? Tleskám nohama, to ještě umí vace. Vy umíte tleskat nohama? No, umím, takhle. A mám boty, to je škoda, protože... No nevadí, je to vidět, jo, že to... umím zatleskat. To taky umím ještě. A to se skoro nevyužilo, to všechno? Jo, tohle jsem taky už využila. Jo. To jsem dělala v Národním, tohle to jsem dělala. V jednom předtěry. Čem jste to dělala? Když jsem hrála Sikoru Koňadru. Tak počkejte, nejdřív si asi projdem zvířata všechny, co jste hrála. Protože tady ještě nebyla herečka, která by hrála tolik zvířat jako vy. Začali jsme kozou, jsme u Sýkorky. Co tam máte ještě pěknýho? Co jsem ještě kromě lidí? Jako. No, kromě lidí... Sýkora, v rádiu, teda v rádiu, jsem ještě hrála Pomalou spermii. Proč Pomalou? To byl takový naučný pořád. To byl naučný... Pardon, ona jako mluvila, jo? Mluvila, no. Mluvila a vyluzovala různě zvuky a prosím. Pak vlastně i jsem ozvučovala tu cestu. Byla rychlá a pomalá. Rychlou pokusit... hrála kolegyně Striková, já jsem hrála tu pomalou. Ale ta pomalá vyhrála nakonec. Mohl bych poprosit o decentní ukázku? Takový závěr cesty jenom. No my jsme nakonec... No, to bylo takový... Vy musíte mít ohromnou fantazii taky, ne? Jo, já mám. No. Vám to nedělá problém, ne, tohle, ne. Vy naopak tohle ráda. Já ráda, no. Ještě nějaký zvířátko, protože já nečekal tak rychle se šipkem spermím. Ne, bylo to, ještě jsem hrála jednou, to bylo moc hezký, jsem hrála pulce, který v rozhovoru s tou hlavní hrdinkou tak se vyvinul, upadl mu ocásek a on se stal žábou, takže vlastně tam došlo úplně vlastně tý proměně, no. A vy jste hrála to od půlce až po žábu? Ano, ano, ano. Jako kvákání? No, kvákání a on byl takový mluvý trošku a potom mu upadl ten ocásek a on dělal je. A já, když to říkáte, tak mám pocit, že se to stalo. To máte ohromný dar v tom, jak to umíte dělat přesvědčivě. Možná proto vám to tak rádi dávají, tak já vy to máte tak ráda. Mám to ráda, no mám, no. A jenom Koňadru, žádný jiný pták už jste nehrála, vy byste si na jevišti ne, teda na jevišti ne, to byly právě takový muzikál. A musím vám říct teda, že tam jsem se stala slavnou v tom Národním divadle. Jo. A jsem tam hrála krásně Slečnu Juli, jsem hrála a tak jsem hrála teda ve Slečně Juli, ne Slečnu Juli, Celestino, takový pěkný věci. A lidi mě chodili, po ulici mě potkávali a říkali, je, já vás znám, paní Hrzánová, já jsem vás viděl a já jsem se čil. Sýkora Koňadra. A já jsem tam měla na začátku takovou, to byla taková předehra, a já měla takovou pohybovou kreaci, víte, že jsem dělala takhle, co jsem dělala tu Koňadru, jsem takhle jako dělala, ta dlouhá předehra, a byl tam kamarád Kužílek, tenkrát se podívat na generálce, a
takhle to sledoval všechno okolo. Já jsem dělala tu koňadru a tam sedí ty paní dvě a ta jedna paní říká, podívej, Maruško, harapes. No tak... Pána Hrzánova!